Vítám vás u podcastu, kde si pravidelně s Lenkou Zlámalovou povídáme o ekonomických tématech. Ahoj Lenko. Ahoj Jardo. No a dnes o tom, že počet státních zaměstnanců stále roste, ale i o tom, že stát platí lépe než soukromá sféra. V tuto chvíli je to tak stále, protože ono po covidu se to začalo trošku ve prospěch té soukromé sféry zlepšovat. Je to tak stále, je to tak už posledních 10 let, předtím to někdy taky bylo, ale ten trend v zásadě trvá. Je zajímavé, že začal být silný s nástupem Andreje Babiše do politiky, který si obecně z lidí závislých na státu, ať jsou to seniori, příjemci sociálních dávek nebo státní zaměstnance, udělal svoji voličskou klientelu a vláda Petra Fialy v tomhle bohužel pokračuje. Navíc ten počet zvedla ještě od toho samotného zvýšeného stavu po Babišovi. Takže nic se nezměnilo. Vláda na tom nic nezměnila. Ten trend se malilinko zmírnil, protože tím, že je málo lidí na pracovním trhu, tak některé soukromé firmy skutečně musely ty platy zvedat. Jinak by lidi nenašli, ale přetrvává, že když pracuješ pro stát, vyděláváš víc. On ten bod zlomu asi nejvíce nastal v době covidu, kdy nejenom, že rostl počet státních zaměstnanců, ale i ty nůžky se hodně rozevřely v těch platech. To bylo nejsilnější, teď se to trošku jako zmírnilo za té velké inflace po covidu, kdy ten stát skutečně v některých letech ne zmrazil, ale ten růst byl mírnější, než bývalo zvykem. U soudců třeba se pokusil vyloženě zmrazit, myslím, že ten koeficient... U soudců dokonce došlo ke zmražení. Soudci jsou trošku placeni jinak než státní zaměstnanci, oni jsou placeni tak jako ústavní činitelé, čili když politici potřebovali předvést, že si snížili platy, že si je zmrazili, tak ty soudci jeli v jednom vagónu s nimi. Ty jsou jich asi 3000, čili tak to úplně nedělá jaro, že jo, tady tohle, ale je to specifická kategorie. A ty to říkáš víceméně kriticky, na druhou stranu dlouhá léta jsme říkali, učitelé jsou málo zaplaceni, lékaři jsou málo zaplaceni, musíme se s tím nějak vyrovnat, vlády to odkládali a ono se to stalo, kdy teď skutečně učitelé už mají dokonce slíbených 130%, možná to teďka není tolik, lékaři jsou lépe zaplaceni, není to vlastně ideální stav? No, není to ideální stav. Ono samozřejmě, aby jsme se o tom dokázali úplně správně bavit, tak bychom měli jít podle těch profesí. Jo? A já myslím, že ten největší problém je, že když odečteme učitele, lékaře, kteří mimochodem nejsou placeni ze státního rozpočtu, to je úplně mimo... tak stejně jako policisté, vojáci, řekněme, když dáme tyhle 4 kategorie, kde každý, myslím, z diváků vidí, že jsme úplně někde jinde než u úředníků, tak nám tam ale bohužel stále vylezou ty obrovsky vysoké platy těch úředníků a jejich zvyšující se počet. A lidé, kteří dělají na vyloženě úřednických profesích, kterých je většina z těch 499 000 lidí, kteří dneska pracují pro stát, tak si myslím, že tam není žádný důvod, aby byli zaplaceni lépe než v soukromé sféře. I když dál se můžeme dostat i k tomu, proč to vlastně tak je a že to trochu souvisí i s takovou hodně blbou strukturou ekonomiky, kterou stále máme, že převažují ty profese, kde jsou právě lidé hůř placení, proto ty úředníci vycházejí líp. No, nicméně zmínila si úředníky, na druhou stranu elektronizace státní správy. Nelze jí upřít, že v posledních letech skutečně se nějaké kroky udělaly. Datové schránky, už téměř všichni odevzdávají své daňová přiznání elektronicky. A ani toto, což všichni hodnotili odborníci, že to jednoznačně musí způsobit úbytek úředníků, státních zaměstnanců, tak se stal pravý opak. To je zajímavé, protože když se podíváš vlastně na banky, které se totálně digitalizovaly ještě předtím, tak dramaticky se snížil počet těch skutečných bankovních úředníků. Dneska vlastně většina bankovního personálu jsou fakt ty lidé, kteří vymýšlí ty modely, anebo jsou to pak lidé, kteří obsluhují to IT a je tam dramatický pokles. Dokonce někteří šéfové bank se zbavují mnoha budov, protože prostě co s tím, když najednou nejsou úředníci. U toho státu se stal pravý opak a dokonce se to právě děje v těch branžích, které se digitalizují. Jo. Typicky ministerstvo financí, třeba v té daňové správě si myslím, že jsme docela daleko. Teď je zrovna termín daňového přiznání, tak si myslím, že diváci to mají hodně jako navnímané a tam se fakticky dá fungovat. I jako podnikatel můžeš fungovat bez toho, abys šel na úřad. Daňová schránka, datová schránka, všechny náhledy do všeho, super. Jo, ale ty úředníci jsou tam pořád. No, se možná i opustilo té myšlenky, že to, že mají úředníci, státní zaměstnanci, relativně vysoké platy je víceméně v pořádku, kdyby to bylo právě na úkor toho počtu, to znamená méně státních zaměstnanců s lepšími platy. Ale tak já si na druhé straně, já si myslím, že jich tam má být méně a nemyslím si, že mají být lépe zaplacený než v soukromém sektoru. Když budeš dělat... Musíš srovnávat, ale profesi s profesí, aby to bylo korektní. Tak jsme začali s tou finanční správou a tam se to dá srovnávat velmi korektně. Tak já si myslím, že pořád je dobré, aby ten člověk, který to též dělá v bance, byl zaplacený lépe, než když je na finančáku. Čistě proto, že na tom finančním úřadě seš člověk, který má mnohem větší jistotu, který má prostě mnoho dalších jako výhod, které plynou z toho jistého veřejného místa, než když tu stejnou práci de facto děláš, řekněme, nějakého správce něčeho, děláš v soukromé sféře, kde to bankovnictví se mění třeba strašně rychle a to, že tam ty za rok už nebudeš. To riziko je docela velké, na tom finančním úřadu je v zásadě nulové. A to by mělo být samozřejmě nějakým způsobem negativně bonifikované tím, že ten plat je nižší. Prostě vybíráš si ze dvou možností. Na jedné straně máš větší jistotu, taky mnohem pravidelnější pracovní dobu, nemusíš počítat s tím, že ti někdo večer zavolá, když tvůj šéf dělá na nějakém projektu. A na druhé straně máš, řekněme, nějakou větší svobodu, určitě volnější pracovní dobu, ale taky větší míru rizika. Takhle by to mělo být zdravě nastavené u stejných profesí, které jsou ve veřejném i soukromém sektoru. U nás se děje opak. Hele, ještě si vzpomenu, jsem zrovna teď přes víkend mluvila s bývalým šéfem České spořitelny Pavlem Kysilkou, který mi vždycky popisoval, že když šéfoval ještě Českou spořitelnu, že za ním přišli paní z přepážky a říkají: pane řediteli, hezké to tady bylo, hezké, ale už jsem taková unavená, odcházím jako na dělat úřednici pro stát, těch peněz bude míň, ale už bude takový klid a tak dál. A říkal, když to je spořitelně končil, že už mu paní Maruška, nová paní Maruška, která odcházela, říkala: děkuji vám, ale od toho státu bude větší klid a bude tam i více peněz. No to je frustrující, když si to takhle vezmeš. Máš pravdu, že Pavel Kysilka je ten, nebo z těch ekonomů, kteří výrazně kritizují ten nárůst státních zaměstnanců. Na druhou stranu, ty jsi se zmínila to, že někdo chtěl přecházet, a to už je nějakých 15 let, kdy Pavel Kysilka byl ředitelem České spořitelny, do státní sféry, ale ono tak nebylo v historii vždycky. Naopak soukromí zaměstnavatelé byli oblíbenější, bylo to prestižnější, lépe placený. Nemůže to být, když to vezmu pozitivně, i to, že ta státní správa do určité míry zprofesionalizovala, že už láká mladé lidi k tomu, aby v ní pracovali, že to třeba nejsou jenom ty jistoty, ale že v podstatě jdeš do dobře vybavené na jak už technické úrovni, protože bylo dřív zvykem, že v privátní sféře byl počítač. Jste byl zkušenost z ministerstva financí. Tak to už je dlouhá doba, ale bylo to tak. Tehdy nebylo samozřejmě, že každý úředník měl počítač a v privátní sféře se mu smáli. Jak je to možný? Ne, ale já si myslím, že přestože se to často nezdá, lidé jsou velcí pragmatici. Když si spočítají, že máš jistotu, lepší plat, a tak toho třeba ještě nemusíš tolik dělat, no tak samozřejmě si umíš vybrat a mezi mladými lidmi, třeba kteří jdou třeba s ekonomickým nebo s právnickým vzděláním, vycházejí ze škol, tak dva nejoblíbenější zaměstnavatele je ČES a Česká národní banka. Mě to jako úplně děsí, místo aby to byly nějaké jako... Že na třetím místě je Česká televize. To mě vlastně jako děsí a ukazuje to, že je cosi špatně v té ekonomice. Ve Francii pravidelně vycházelo z podobných průzkumů, že 75% absolventů škol chce jít pracovat pro stát. To bylo úplně děsivé. A že chtějí ty jistoty těch úřednických míst, které měli jejich rodiče. A když se ukázalo, že už to jako není, tak oni chytali depresi z budoucnosti, protože nebyli schopni vidět jinou. Tak bych se docela nerada dostala až do stádia Francie. Tak ve Francii si ale o to umějí říct, aby si zjednali pořádek, tak zapálí ve Francii zapálí Paříž. Jako je to fakt jiné ve Francii, ale ty trendy určitě nejsou jako dobré. A já si myslím, že tam vstoupil ještě jeden výrazný fenomén. Ministerstvem, v jehož rezortu jsou nejvyšší platy, je Ministerstvo pro místní rozvoj. Já myslím, že dotační biznis a celá potřeba takzvaně čerpat, dočerpat, si žádá poměrně kvalifikované lidi, kteří umějí jazyky, vyznají se v těch nesmyslných formulářích, které s těmi dotacemi... Třeba evropské dotace mohou končit tím programovým obdobím 27. No, kež bys měl pravdu, já bych si to strašně přála, ale nevěřím. Jiná forma. Přesně tak, jo. A ty lidé vlastně jezdí na různá školení do Bruselu, vlastně pohybují se najednou v tom velkém evropském světě, cítí se jako veltmeni a zároveň je musí zaplatit, protože kdyby jistou kvalifikaci neměli, no tak ty peníze nenačerpáme. A ti lidi chodili do konzultaček předtím. Nabízeli různé privátní firmy, finanční, konzultační a přesně tam už se možná tak to necestuje. A na to musíš něco v hlavě mít už teda, aby si jako tohle dělal. A ten Mimochodem ten kapitál těch lidí, ten intelektuální kapitál, zabíjíme naprosto šílené oblasti v těch dotacích. To je, když se na to díváš... Obrovský problém pro ty privátní firmy, kde ty kvalifikovaní lidi, jak jazykově, tak mnoha jiných dovednostech chybí, protože vlastně láká ta... A teď si ale vem, že máš nějak jako rozloženou Gaussovou křivku ve schopnostech. Jo? A teď, když odsaješ to skoro nejlepší, tam takhle úplně marnou činnost, jako jsou dotace, která ti nepřináší žádnou přidanou hodnotu do té ekonomiky, to je fascinující. No, on možná v poslední době v debatě, já už dlouho neslyšel jasnou definici toho, co vláda, anebo možná i občané od státu vlastně chtějí. V tuto chvíli je to tak, že cokoliv vzejde a většinou, jak se z toho státu, tak je splněno, ale ta jasná definice, jestli chceme opravdu malý stát nebo větší, máme na něj, nemáme na něj, protože to je jedna věc, o které se bavíme. Na druhé straně máš rozpočet, který je na tom čím dál hůř, ale platí čím dál víc. Hele, já si myslím, že tohle je právě ta debata, která se má vést a vůbec se nevede. A místo, aby takhle to zaměřil třeba NERV, tak přinese 66 opatření, mezi kterými je všechno možné od školného, které je neprosaditelné v téhle chvíli. Jako je vlastně, jak je krize pozornosti v celé společnosti, tak i ten stát nebo ta vláda neumí soustředit prostě priority na několik zásadních témat, přesně typu, aby řekla, pojďme se bavit o tom, co teda skutečně ten stát má platit a kolik na to chceme dát peněz. To tam úplně chybí, naprosto s tebou souhlasím. A ukažně někoho ve vládě nebo i kolem vlády, kdo je tohle schopný udělat. Minule jsme tady měli Jiřího Hampla, to je snad velmi vzácná výjimka, která aspoň trošku je schopná tu pozornost těmhle tématům přitahovat, ale je to málo. A co s tím? No, mě napadá, co třeba navázat platy státních zaměstnanců na situaci v ekonomice, na růst ekonomiky, že tam bude taková motivace, všichni začnou s tím státem dýchat a říkat si, tomu státu se prostě musí líp dařit, tam i my jako úředníci, učitelé, možná i lékaři, proto musíme něco dělat, protože budeme lépe ohodnoceni a naopak. To navrhoval někdo z ODS a teď si nespomínám, kdo to tehdy byl. Podle mě možná pan Skopeček nebo někdo přišel s tímhle. Asi jsem to nevymyslel sám, ale nepamatuju si. Ale ne, ale je to jako dobrý. Tak samozřejmě, když jsi vázaný ve firmě na výkon, pokud ta vazba není úplně zvrácená, jako jsme třeba viděli před finanční krizí u manažerů velkých bank na finančních trzích, tak samozřejmě tě to vede k nějaké efektivitě a vždycky ta míra odpovědnosti za ten tvůj výsledek si myslím, že je vlastně správná. Akorát opět nevidím tady žádný návrh, kdo by to chtěl prosadit. Naopak vidíme to. Já jsem si třeba říkala, že když ta vláda není schopná už nic udělat s výdaji, že to aspoň udělá třeba se zákoníkem práce. Jo? Jednu chvíli začalo svítit pozitivní světlo toho, že by mohla být výpověď bez udání důvodu. Přišel pan Jurečka, toho času předseda strany, která je těžce pod ponorem do parlamentu, řekl, že to není tématem dne. No, odbory byly výrazně proti a mimochodem znovu zvolený předseda odborů Josef Středula, tuším, že to je právě dnes, kdy my se teda bavíme o tom, že státní zaměstnanci jsou relativně dobře placeni nebo rozhodně průměrově lépe v tuto chvíli než v privátní sféře a on dnes přišel s tím, že jsou placeni špatně, že ta jejich reálná mzda stále pokulhává za inflaci a tak dále, že je potřeba okamžitě jednat o rychlém navyšování. Tak Josef Středula... Asi na jeho místě bychom se chovali stejně. To je jeho role, je hezké, že nám to téma, na které jsme se už připravili předtím. Asi se nelze divit, že den po zvolení přišel s tím. Ale on hlavně jako nemá moc pevnou pozici, protože v zásadě nemá vůbec žádné výsledky. On umí jako pěkně mluvit, vypadá kultivovaně, ale když se podíváš, co je za ním, za ty roky, co je tam, tak jako nic moc a potřebuje vykázat nějaký výsledek. To já jsem nechtěl teďka hodnotit Josefa Středulu, tím se ho nezastávám, ale jenom chci říct, že odbor rozhodně, a to si myslím, že tam platí všeobecně, neuznávají, že by tenhle nepoměr byl nějak zhoubný a naopak mají pocit, že by ty platy měly růst minimálně v tuto chvíli. Logicky, aby ne, odbory jsou lobistická organizace zaměstnanců za vyšší platy. Kdyby jsi je platil jako zaměstnanec, tak taky chceš, aby Středula šel lobovat za tvůj plat. Na druhou stranu bych chtěl, že se stejně tak na tripartitě budou ozývat podnikatelé, což se možná tolik v tuto chvíli neslyšel. No tak jasně, já si myslím, že to je možná na nějaké další téma. Já si myslím, že obecně personální obsazení těchto lobistických organizací je vlastně strašně slabé. Já když jsem sledovala tu volbu šéfa odborů, kterého oni nejdřív jako se střelili přes neplacené příspěvky, aby si ho znovu zvolili, neměl žádného protikandidáta, tak je to vlastně zoufalství. přiznám, že jsem vůbec nepochopil, ale tak to nechci. Jo, taky ne, ale nemá se cenu ani v tom hrabat, protože je rozhodující výsledek. Ale tak jako vidíš, že ani v čele třeba těch silných lobistických organizací podnikatelů, pan Rafaj taky asi není nejostřejší tužka v penále. Zdeněk Zajíček je bez pochyby velmi schopný operátor v zákulisí politiky. Tak možná jim zásadně nevadí to, že ty platy nejsou v tuto chvíli tak vysoké, to by přeci jenom měla být role odboru i v těch privátních. No dobře, ale ty bys měl za druhé straně tlačit, aby ten stát tolik neplatil, protože ty to těm firmám jako komplikuješ. A já, kdybych byla šéf některé z těch lobistických organizací. Komplikuješ jim nejenom to, že to musí platit, ale zároveň, že přicházejí, jak jsi zmínila, o ty kvalifikované zaměstnance. Ale ono z toho jako na tom nakonec vlastně proděláváme všichni, protože pokud ty nejlepší lidi prostě alokuješ, celá ekonomie je o nějaký alokaci zdrojů do fakticky neproduktivní činnosti, tak těch chybí někde jinde a ta země přirozeně nemůže prosperovat, protože těch mozků je omezené množství. Ale Lenko, ty jsi mi ještě ukazovala tabulky, možná se tady tak nesebemrskáme. Česká republika, zmínila si Francii, ta v tomhle je naprosto specifická, tam ten stát je dominantní a už jenom proto, že například elektrárenské společnosti jsou nově zcela ve vlastnictví státu a dominance toho státního sektoru tam je úplně jasná, ale nějaké srovnání jinde s Evropou, je ten trend podobný jako u nás, nebo jsme se skutečně vychýlili? Hele, je ten trend bohužel podobný. Já jsem, když jsme se připravovala na dnešní debatu, tak jsem se dívala na data z roku 2013. To byly data ještě 2012. Skoro. To byly u nás data před nástupem Andreje Babiše a tím boomem, tak ve většině těch dobře spravovaných zemí, dokonce i ve Francii, byly ty soukromé platy vyšší. Tam, kde byly privátní vyšší, to byly země, které se kolem roku 2008 dostaly do té, a 2010 v Evropě dostaly do těch těžkých jako problémů. Řecko... Ty jsi říkala privátní, myslel jsi, jestli jsou privátní... Soukromé. Státem placený, že byly nižší. No, státem placený byly nižší, jo, to jsem se možná přeřekla. Tak. Státem placený byly nižší. No a opačně to bylo v Itálii, v Řecku, v Irsku, vlastně ty země, co šly do krize. Ale bohužel tenhle trend se otočil nejen u nás. Například teďka je to tak i ve Velké Británii. Velmi výrazně na to třeba upozorňoval jejich takový ten analytický úřad, který tam mají. Říkají, co si se jako divného začalo dít i tady. Mimo jiné Británie má také veliké problémy s výdaji. Takový ten boom těch levných peněz, které centrální banky rvaly do ekonomiky, jako skončil mimo jiné posílením států, což je strašné, protože teď se zase toho budeš těžko zbavovat. A někomu něco dávat je snadné, ale někomu máš pravdu, něco brát. Některé ty jsi zmíněla, typicky to bylo Řecko jako Itálie, Irsko, který vlastně zneužil to těsknutí peněz, začal si to rozdávat vodu, chudu, kamkoliv, ale on po tím obrovským tlakem a dohledem tehdy obav o euro, eurozónu a tak dále, tak do určité míry skultivoval, možná teďka je na tom mnohem lépe, než některé ty země, které si řekly, tak fajn, Řecko se napravilo, my jsme ho k tomu donutili, ale sama střední Evropa, možná jak zmiňuješ Anglii a tak dále, tak šla dál tím tempem, byť pomalejším, ne tak dramatickým, ale to zadlužování je tam stále dramatický a ta státní sféra všude bují. No. A ty peníze, které liješ do té ekonomiky, se přelévají právě do těch platů státních zaměstnanců a oni vlastně degenerují celou tu ekonomiku, protože ty mozky máš u státu. Za mě je to jeden z důvodů, proč ta Evropa upadá proti Spojeným státům, proti Číně. A když to ještě udržíme u té státní sféry, nějaký jednoduchý nápad na závěr, ono se hodně hovoří o tom, například spojíme zastupitelstva malých měst, obce nad 1000 obyvatel, nemusí mít svýho starostu a tak dále. S hrubým odhadem si myslím, že to nejsou zásadní položky. O jiných závažných jako momentech, kde by se dalo v této sféře ušetřit, jsem zatím neslyšel. No takhle, ono je to velmi jednoduché. Tak Ministerstvo průmyslu a obchodu má 14 zaměstnanců. Já myslím, že tam většina těch agent, a je potřeba začít u těch agent říct, že to je naprosto jako nesmyslné, včetně různých obchodních zastoupení České republiky, a tak bychom mohli jít podle dalších ministerstv. No, jak je to nezbytné. Já myslím, že jako vymlátit spoustu tady těchto agent je začátek a pak tím přirozeně zrušíš i ty úředníky. Já vůbec nechápu, na co dneska máme ministerstvo pro vědu. Vůbec nechápu ministerstvo pro evropské záležitosti. Bylo potřeba najít trafiky některým jako politickým stranám, které sedí ve vládní koalici, ale možná by tam mohl sedět ten ministr bez toho obřího dvora, který tam je, a takhle by šlo pokračovat. No tak uvidíme, jestli bude odvaha na menší, efektivnější stát. Lenko, díky a těším se příště. Díky.